Čus, já jsem Živnýka, dneska jdu Živnýku z Minecraftu a dneska, lidi, tady máme další pokračování z mapy Enderman Heists. Tato mapa, už je to teda třetí díl momentálně, který z tohohle momentálně teďko točím, takže v podstatě dneska budeme mít tady další heist, který v podstatě už bude docela zase dost jako těžší, protože minule jsme teda vykrádali nějaký místo, kde teda byly teda informace ohledně nějakého toho safe, aby jsme teda věděli, jak ho když tak teda jako nějak otevřít ten safe, který potom jakoby budeme v tom v té finální fázi dělat. A dneska my jsme se měli dostat do nějaký budovy, který, kde teda Endermani prej, nebo tady jejich mafiánská skupina, evidentně pere špinavý prachy a zároveň v nějaký hlavní místnosti toho jejich šéfa, tam tady v těch tom baráku, tak je evidentně nějaký dokumenty, který prostě potřebujeme k tomu, aby jsme se teda mohli dostat právě do nějaký ty další budovy, do toho finálního heistu. Takže dneska to bude docela dost těžký, ale myslím si, že příště to bude ještě daleko těžší, takže máme se rozhodně příště na co těšit, já doufám, že se vám bude veliko líbit. Nezapomeňte hodit like, když tady bude 800 lajků, bude to vážně paráda a jdem se na to pořádně vrhnout, takže dáme F5. Dáme tady begin heist, zapneme auto a jdeme to, nebo zapneme, nastartujeme, hej, jako vždycky, hej, nastartujeme si auto a jedem. Tak, the office. Hej, hey, John, kde? Vážně bych hned našel, hej. You know, only after hiding in a bathroom stall for 5.5 hours can you truly appreciate the joy of having legs. Hey, that's great. Call me when you publish your thesis. Now, this is gonna be a bit tougher than last time, John. Once you exit the bathroom, you'll be in the reception area. Borrow the keys from behind the desk, and you'll gain access to the offices. And remember, John, do not let them see you. Worrying about me? Cute. I just don't want to be the one explaining the rattlebones why we failed. Jasný, dobře, máme tady teda objective, find the keys in the reception area to enter the offices. Dobře, máme teda najít momentálně nějaký klíče, a potom se dostat do nějakých kanceláří, takže tady to otevřem. Teď koukám, že je momentálně tady nějaký teda Enderman, takže ho necháme momentálně projít. Vezmeme si tady ten klíč zelený. Otevřem si a jdeme rovnou dál. The CEO's office is 4 floors up and we need access to the private elevator to get there. There's an elevator key somewhere on this floor, but it doesn't say where. Look around and see if you can find it. Understood. Okay, obtain elevator key. Jajda! Tam byl cápek. What the? U mě viděl, no tak. OK, no, prostě musíme najít někde klíč k výtahu, jo. Jo, tady ten cápek další. Klíč k výtahu, to bude docela zajímavý, jdejda. Enderman. Obejdeme to, počkám si, až on to taky obejde. Good. Dostan se tam, podle mě tady to bude. Green key card, mám to. We're gonna have to find a 3-digit code for the CEO's office. The Ender family's smart, and they've split the code up across multiple floors to make it harder on people like us. So you'll have to find each digit in order to get to the office and steal those plans. Ew. Shouldn't be too hard. Yeah, famous last words. Hey. No, prej, že máme teda najít nějaký kód, který teda budeme je prej jako rozstřídit v různých dokumentech. Který teda my použijeme na to, aby jsme získali teda nějaký dokumenty hlavní, ve kterých jsou evidentně plány nějakých těch pater právě té budovy, do kterých se teda příště evidentně budeme vkrádat. Na to hodně zvědavej ty kráso, jenom teda budeme muset se tam teda nějak dostat, se o to zvědavej teda, jak se tam dostaneme, protože tady už je to docela dost jako těžký, teda musím se přiznat. Tak, lez dovnitř. Vážně mě teďko najednou našel zase. Počkej, nenašel. For 1. Co mám? Aj, to je to. OK. Why can't it ever be by the door? Ježišmaja. OK, takže pej, to jsou teda nějaký evidentně zadní ty kanceláře. Což je teda pěkně naprt, abych se přiznal. Co... Váže, tady je cápek hned tady u vchodu, děláš si legraci. Jenže on je ke mně otočený, ty krásu, co já mám tady s tím teďko dělat? Prostě on, jestli tam je buglej nebo já nevím, co to sakra? No není buglej. Jak se tam mám dostat, hej? OK.
Okej, okay. Tady máte místnost. Počkej, já vím kudy. Tudy. O co? Okej. Okay. Kam mě to dostane? Počkej, dostaň se tam. Dostaň se tam. Okej, okay. Seber to. Mám první. Okej, okay. Tři musíme najít. Speaks, you're doing it again. Patterns are everywhere, John. You just need to know where to look. Right. Anyway, head back to the elevator and we'll find a second digit on the floor above. Okej, okay, takže jsem teda našel to, co jsem teda měl a teďko se vám... Oh, mám se vrátit teda do toho, do výtahu, kterém teda momentálně už teda jsme. A máme jít teda do třetího patra. Takže jdeme hledat momentálně tady v tom patře. You see that locked room off to the left of the elevator? That's an advanced security Aha. lock. That means that the next digit in the code is likely in there. Yeah. You find a key. They sure do love their keys. No, máme teda najít teda nějaký klíč, který mi otevře dáme ty dveře, protože v těch dveřích to evidentně teď komentáře bude ten ten kód. Takže jsme momentáře tady. Tady mám bonus, schovej se. Počkej si, možná jsem to tady možná kolem něho teďko mohl oběhnout, ale... No. Hej! No, oh, viděl mě bohat, ale tam byla nějaká čestka, ale. Hej! Ah, to mě vytáčí, jak vždycky pe... Jak vždycky prostě, hej! Hej! Zase, hej! Dobroš. Počkej, on je tady hned za dveřma, Maty Gras, to není moc dobrý. Vypadni. Dobroš. Takže já si počkám. Má zavřem si dveře. Dále jenom mi čumí, ne? Pojď tudy. Ale no tak. Takže bohužel budu muset asi držet shift celou dobu, ty krása. To není moc dobrý, když on tady teda docela dost dlouhou dobu, takže... Držel jsem shift a prostě nefunguje to, hej. Ty krása, tohoto bude hodně těžký, to nějak je tady obechcat. To teda fakt vůbec nevím, jak uděláme, takže já budu, já asi možná vím, já půjdu možná asi tady tudy lidi. Vykašlem se na to, počkám, až ten se otočí. Dobrý, už jsem otočil a... Mu teďko tady nějaké je do háje, počkej, drž shift. Hey! Ale no tak, kámo, tady je to tak těžký jak sviň. Fakt je to tady hodně těžký. Počkej si, už jsem otočil. Proběhni! Hej! Oh, viděl mě taky! Boha! Huh? Tohle je fakt jako šílený lidi, tohle je fakt šílený, tato mapa začíná být ale hodně těžká. Musím to teda udělat nějak potišu, potišejc, hej? Takže budu používat shift. Dobrý, otočil se. Dostaneme se sem. Tady podle mě otevřu dveře, jo, a teďko tady musím dávat pozor. On teda teďko půjde ke mně. A já můžu otevřít dveře a sebrat to tam. Hele, jde sem. Good, seber to, ok. Kartu mám, paráda. Tak, můžeme jít zpátky. Teďko je v podstatě úplně jedno, jestli mě načape nebo ne, protože ty kráso... Aspoň mě to teda vrátí k... Aspoň mě to vrátí prostě tady k tý zamčený místnosti, takže šup! Paráda! Speaks? This room is empty. Why lock an empty room? What am I, an interior decorator? Oh, here, on the floor plan is a vent going down in the corner. Do you see it? See where it leads. Tady máme teda evidentně zamčenou místnost, která teda... jako byla zamčená pro nic za nic, jo? Máme se ale dostat tady dolů. Oh, no je to ono, to jak jsem si myslel. The second digit is 9. So 5-9 blank. The last digit should be up on the next floor. I'm on my way up. Okay. Hey. Ježišma, už zase mě chytil, boha. No dobře, jdeme se dostat teda vejš. I'm on the fourth floor, but can't we just guess the final one? There are only 10 combinations left, right? Sure we can. But one wrong entry will set off the alarm. Well, there goes that idea. Huh? Last digit's in one of these meeting rooms. Hey.
Dobrý, vypadnu. OK. To bude trošku těžší. Nenašel mě. Tady musí, tady máme ty samý endermeny, to je hrozný. Zas mě našel. Tady to je fakt těžký jak hovado. Dobrý, zavři si. Další enderman. Hey. Ty kráso, děláš se legraci, kámo. Pojď sem. Nesmí tě vidět. OK. What the? Ale no tak, už ale. Huh? No, teď mě uvidí všichni, protože mám otevřený výtah, že jo, jako vždycky, hej. Běžte, hoši, běžte. Dobrý, můžu projít. Prošel jsem. Otočí se a jdeme tudy. Tady nikdo. What the? Není. Já jsem si myslel, že tam nikdo není, boha, ale on tam byl, boha. Zavři dveře, ať tě nevidí. Dobrý, neviděl mě. Zajdi sem. Hej. Už jsem tam skoro byl. Nej, ani nemusíte chodit potichu, jo. Tady prostě oni koukají úplně všude. Oni jsou fakt prostě totálně všude. Je to úplně zbytečný prostě koukat na to, jestli vás vidí nebo nevidí, ty kráso. Hele, pojď, projdi, zavři za sebou. Tady si musím dát pozor. Ale furt tady teda nevidím nic, jo. Hele, počkej, čestka. Note! Last digit is zero. Paráda. So 590. 590. Diabolical combination. Of course, that's the end of code. Make your way up to floor 5 and use the code to get into the CEO's office. Jo. Takže máme to teda ten kód momentálně použít na kancelář manažera nebo CEO, víte co. Takže jdeme se na to vrhnout, jdeme to tam teda použít a jsem hodně zvědavej. Jujky, nazdar. Jsem hodně zvědavej, co teda se v té místnosti bude odehrávat, co tam teda sakra jako bude za ty plány, který prostě potřebujeme, jo. To bude hodně zajímavý. Hey. No tak. Budeme radši tudy třeba. Oni jsou dva přístupy, odsud nebo odtamtud, no. Hej! Jaj! Běž do háje, kámo! Tohle mě začíná teda docela dost štvát, že prostě mě takhle hned viděj. Zavři si, tak. Dobrož, takže pomalu, jo, pomalu půjdem. Tam mě teda může vidět, to je pěkně na prd. Já musím schovat, on mě ale uvidí, ne? Kouká sem. Ježiši. Hey. No, jak jinak? Jak jinak, ale já jsem tam tudy jako by nemohl nějak jako jít. To je fakt retardovaný. V tomhle je ta mapa fakt retardovaná, lidi, hej. Zavři, dobrý. Ale no tak! Čekám, ok, takže evidentně může mít. Dobrý, hele, collectible jsem dostal. Se musím dostat tamhle, ale... Teď můžu. We're in. There you go, John. Now grab the interdimension plans and let's get the heck out of here. Já si se měl legraci, já jsem tam byl a on mě zase někdo viděl. Kdo mě sakra viděl, hej? Tahle ta mapa mě doma chce jenom naštvat, toto... Je fakt hrozný. Fakt jako dodálně nechápu, jako, jak mě můžou všichni hned vidět, prostě jenom se takhle radmo koukne a vidím tě, hej? To je fakt retardovaný, ale dobře, nebudem to řešit, hele, počkám si teda, až on tady teda bude. Momentálně teda vím, kudy mám momentálně jít, takže v klidu, v chillu, nemusím to řešit, nemusím to hrotit, hej, ale on tady furt není, takže já nevím, jako na co tady momentálně čekáme, jo, ale... Víte co, radši si počkám, dokud ho neuvidím, hezky půjdu za ním, jo, a... Uvidíme, ale teď už mi to fakt přijde docela dost podezřelý. No. On zrovna se teďko šel, ty kráso, zrovna abych vylastil. No a kouká přímo na mě, ty kráso, děláš si legraci? Vypadni, kámo. A že by? Tak, teď si počkám na tohodle, až se otočí. Dobrý, jsme tam. OK, máme teda použít momentálně tady ten kód a... Prosím.
My body head and... back to the safe house and fax him over. I'll call you back once I've examined the layout. Máme to! Woo! Ty krásno, to bylo tak těžký jak hovado. Nehorázně. Tak, co bude další pokračování příběhu, hej? Oh, jak to vypadá. Tak kouka, co bude? These floor plans are really detailed. Gives us all the information we could ever need for infiltrating the Ender Mansion and getting the Ghost Eye gem. About time, too. Old Rattlebones wants his job done now. I think we're ready. Are you sure? I don't know about this, Speaks. It all seems too easy. We're ready. We know the gem is at the Ender Family Mansion. We have the floor plan so I can lead you to the vault. And we have the specs so you can get past the security systems and take the jewel. As long as you stay out of sight and do exactly as I say, we'll be free of our debt tomorrow. Let's get started. Okay. Lidi, je to tady. V příštím díle se podíváme teda na poslední heist, který teda bude ten finálový, na který jsme se celou dobu připravovali. Máme tady plány celý té budovy evidentně, co a jak tam máme nějaký alarmy a podobně, takže ty alarmy budeme muset dřív zneškodnit. Vault doory a podobně, to bude docela hodně zajímavý. Máme tady teda ty manuály nějaký k tomu sejfu a podobně. A wow, jsem na to hodně zvědavej. Lidi, doufám, že se vám video líbilo, pokud like a my se uvidíme někdy příště u dalšího dílu, který už bude finálovej z této mapy a zatím se mějte. Tak jo, čus!